Dobrý večer. Vítám vás u dnešního vydání Hate Free Talk, tedy živě streamovaných rozhovorů se zajímavými lidmi z Česka i zahraničí. Jejich specifikem je to, že se do nich můžete zapojit i vy, a to tím, že budete klást otázky na hosty tady pod tím videem. A my, moderátoři, je pak za vás položíme. Mé jméno je Lukáš Houdek, já povedu ten dnešní rozhovor a pozvání dnes večer přijala romská zpěvačka a herečka Pavlína Matyjová. Pochází z Roudnice nad Labem a dnes žije v Praze. Vystudovala střední pedagogickou školu a je absolventkou Mezinárodní konzervatoře Praha. Je členkou divadelní skupiny Ara Art, hostovala v divadle na Vinohradech, v divadle Hibernia, v hudebním divadle Karlín a v kongresovém centru v několika muzikálových titulech. Je první Romkou, která zpívala jako solistka v pražském Rudolfinu a v současné době stále působí v divadelní skupině Ara Art v divadle Husa na provázku, točí celovečerní film, takže vlastně to je jeden z důvodů, proč se vidíme oproti normálu v sobotu, protože Pavlína točila, a koncertuje s kapelou Láče Manuša. Spolupracuje s držitelem ceny Grammy Oranem Etkinem a věnuje se samozřejmě i vlastní hudební tvorbě. Ahoj Pavlíno. Ahoj Lukáši, zdravím všechny diváky. Já si vzpomínám, když jsem jako přemýšlel nad tím, od kdy já tě vlastně znám, nebo od kdy tě nějak registruju, tak jsem si vybavil, že jsem tě viděl poprvé na televizní obrazovce, a to v jedné talentové soutěži, kde jsi zpívala se svojí sestrou Jitkou. Je to tak? Ano, je to tak. To bylo. A právě pokud mě paměť neklame, byl to hrozně jako emotivní moment, protože vás porota vlastně nakonec rozdělila s tím, že poslala dál tebe a vy jste se tam museli vlastně na místě rozhodnout, jestli teda jako budeš pokračovat nebo ne. Ty jsi nakonec teda pokračovala, zatímco Jitka šla domů. Jak byl tenhle ten moment, teď nemyslím, nebo můžeš mluvit třeba i v tom rozdělení, ale jak byl tenhle ten moment tý talentový show a toho tvýho postupu, jak to bylo pro tebe důležitý v tvým životě nebo v kariéře? Tak pro mě to nějak závratně důležitý nebylo, protože já vlastně nejsem moc jako zastáncem tady těch talentových soutěží. A zrovna tady ta soutěž, do které jsme se přihlásili s Jitkou, s mojí sestrou, tak byla nová, byla jiná, protože to byl úplně první ročník, bylo to v roce 2010. Ježiš, to už je strašně dlouho. 11 let, takže jsem si řekla, no tak to teda zkusíme. A ono původně to bylo tak, že my jsme se přihlásili zvlášť se sestrou, ale jakmile ta produkce zjistila, že jsme sestry, tak chtěli, aby jsme zaspívali společně. Takže já už jsem tak nějak čekala, že to tak nějak dopadne, že nás budou chtít rozdělit, protože tyhle soutěže bohužel nejsou moc o talentu, ale spíš o tom, aby tam byl nějaký zajímavý příběh. Takže tohle to bylo rozdělíme sestry, tak jako tohle se bude lidem líbit a bude to zajímavý a bude to mít sledovanost. Takže pro mě to nějak... Nebyl to ten moment, který by ti nějak nakopnul třeba kariéru, přestože si tu soutěž nevyhrála, ale jako... Nějak se ukazovala v televizi ještě dál, takže jsem vlastně myslel, že protože to byl vlastně první moment, kdy já jsem tě jako měl šanci takhle jako někde vidět nebo poznat. Vlastně jsem si tě zapamatoval, takže jsem si myslel, že právě to možná byl i ten moment, který potom tě nějak vykopl dál, že se začala zpěvu věnovat profesionálně. Ne, to ne, já jsem v té době studovala na konzervatoři, takže já to vůbec neberu jako nějaký prostředek k tomu, abych se nějak zviditelnila nebo tak. Naopak já, když dávám nějaký rozhovor, tak o tom nerada mluvím, o té soutěži. A když se o tom někdo zmíní a řeknu teda, no to jsme, já jsem teda, my jsme spolu zpívali a rozdělili nás. A lidi mi řekou, jo, to jste vy, jo. Takže... Nevím, já se tím moc neprezentuju a určitě to nepovažuji za něco, co by mi nějak pomohlo se zviditelnit. To spíš, spíš jiný věci. Tím se možná dostaneme ještě. Ty jsi Romka, která se ke svému původu hlásí. Bylo tomu tak vždycky? Byla jsi vždycky tou hrdou Romkou? No, já myslím, že jo, jako...
To bylo v dětství takový to, že jako takovej ten stud, že jsem třeba říkala, že jsem Italka, nebo tak, ale to jsem byla opravdu malá a hloupá. A to, ale jako čím jsem starší, tak tím více ve mě to romství nějak jako stupňuje, no. Proč člověk říká, že je Italka? Já, protože jsem nechtěla jsem, aby mě někdo šikanoval kvůli tomu romskému původu a tak, ale přesto se mi to stalo v tom dětství na základní škole, takže to byl asi ten důvod, no, chtěla jsem předejít nějakému konfliktu nebo to. Ty to trochu nakusuješ. Já jsem říkal v tom úvodu, že pocházíš z Roudnice nad Labem, což je malé město, kde asi každý zná každýho. Jaký je tam to soužití Romů s Neromy a jaký bylo to tvoje dospívání tam? No, to soužití, já si myslím, že to soužití je... Hele, já ti to asi jako nedokážu říct, protože já už tam vlastně nežiju už 13 let, myslím. Takže pro mě je ta Roudnice, je to moje rodné město, můj kraj a mám strašně moc ráda to město. A jako... No, když se jako v dětství to nějak fungovalo, ale hlavně já jsem se pohybovala, jako mimo školu jsem se víc pohybovala mezi Romama, nebo hlavně se svojí rodinou. A ve škole jsem jako zažila šikanu, to bylo v první a ve druhé třídě. Jo, tam prostě mi nadávali do cikánek a tak. Ale potom se to nějak jako uklidnilo. Ale třeba je zajímavý to, že my jsme se totiž přestěhovali v té Roudnici. Víc jako my jsme bydleli prostě v jedné ulici, která je kousek od náměstí. A asi před, já už nevím, asi myslím 3 roky to je, co se jako rodiče se přestěhovali vlastně přímo k tomu náměstí. A tam se stalo, že tátovi třeba píchli kolo u auta a takové věci, no. Že... Já myslím, že to s tím souviselo, s tím domstvím. Jako je to dost možný, no. Myslím si to, no. Ale taky to nemusí být, že to jsou jenom domněnky. Ale jinak není to třeba o tom, že do toho skočím. Mě to vlastně přivádí k jedné zajímavé možná otázce, jestli vlastně to, když člověk celý život žije v nějaký zkušenosti s rasismem, diskriminací, jestli vlastně potom jako jakoukoliv věc, která se mu stane, která kdyby mě někdo, nebo kdyby třeba mýmu tátovi někdo píchnul kolo, tak to nebude asi úplně s něčím konkrétním spojovat, ale že potom vlastně, pokud má tu zkušenost s tím rasismem a s diskriminací, tak vlastně v tom hledá tyhle ty souvislosti, které tam třeba být ani nemusí. No to je samozřejmě možný, no, protože já, když s tím žiju vlastně v podstatě celý život, tak už takový domněnky, ty se tam prostě se tam objeví, no. To je jako prostě, když mají neromové nějaký stereotypní myšlení vůči Romům, no. To je to asi obou stran. Co se dělo v té první a druhé třídě? Tak tam, byla tam jedna prostě spolužečka, která mi prostě nadávala do cikánek, vzala mi brejle, hodila je na zem. Já jsem to pak řekla doma mámě a máma to pak srovnala. Jo, ale já vlastně potom tady ta holka, která mi nadávala do těch cikánek, tak mi vlastně potom, pak jsem se dozvěděla, že si vzala doma. Takže to bylo. Ale to je prostě tak, že prostě děti jsou bohužel zlí a některý z toho vyrostou a některý ne, no. Tak prostě ne. Jsem totiž měla vždycky nějaký, promiň ještě, já jsem měla vždycky nějaký takový jako malý problém, když jsem přišla do nějaký nový skupiny lidí. Jo, když jsem šla potom na střední školu, tak tam jsem byla jediná Romka na celé škole. Střední pedagogická škola to bylo, takže skoro samý holky. A tam vlastně těch prvních pár dní, co jsem do té školy chodila, tak se mě ty holky bály. Já jsem jako vůbec nemohla pochopit, proč.
ale pak když mě poznali, tak už to bylo v pohodě. No. Bavili jste se o tom někdy, proč se tě báli? Nějak mi to nenapadlo, nějak jsem to neřešila. Nebo se na to možná nevzpomínám, možná jsem se ptala, už to nepamatuju. Jak se dítě, když vlastně jde do první nebo druhé třídy, asi plní nějakých očekávání, protože většinou se děti do té první třídy těší, nějaká změna nebo mají velké očekávání. Jaký to je, když tam přijdeš a zažiješ nějaký podobný náraz takového typu, že ti ta třída nepřijme? Byla jsi třeba na to připravená od rodičů, že se něco takového může stát, nebo to pro tebe bylo skutečně překvapení? Já už si na to moc nevzpomínám, abych pravdu řekla. Jako jestli mě rodiče na to nějak jako připravovali, že se něco takového... Jako zajímalo, jestli vlastně to rodiče s těma dětma, romský rodiče, když každý rodině to asi bude jiný, ale jestli to vlastně s těma dětma řeší, nebo čekají, co se bude dít a pak případně. No já jsem vlastně jakoby od malička si uvědomovala, že jsem Romka a že jsem nějakým způsobem odlišná. Ale to, jestli mě na to rodiče nějak připravovali, tak na to si opravdu nepamatuju. Ale jako takový jako šok to pro mě byl, no. Protože já jsem se vždycky chovala slušně a snažila jsem se vždycky zapadnout do toho kolektivu. A tohle to pro mě bylo takový překvapení, protože jsem nikoho nijak nenapadala nebo tak. Bylo to prostě šok. A potom vlastně ve čtvrtý třídě, potom jsem přecházela do jiný třídy kvůli jazyku. A tam jeden spolužák řekl sprostý slovo. Aniž by jako měl nějaký důvod. Já jsem jenom prošla kolem jeho lavice a nechci to slovo říkat, jo. Ale taky jsem říkala, proč to říká? No. Ale ono to člověka nějak jako formuje. Já to tak beru, jako že prostě se s tím setkávám. Bohužel se s tím setkávám i teď, v dospělosti, ale já se na člověk, na lidi směju. Jo. A já to beru jako nejlepší zbraň. Když se na mě někdo oškuje, tak se usměju. Jak bys to popsal jako konkrétně? Jo? Jak bych si to mohl představit? Jakože v jaký konkrétní situace a jak se směješ? Tak třeba v tramvaji. Jo, když na mě třeba někdo blbě kouká, nebo tak já se usměju a ten člověk se buď to potom taky usměje, nebo se dívá pak jinam. Jo, to jsou takový prostě. Takže to jakoby řešíš. Jo, já vlastně si to moc nedokážu představit z pozice člena majoritní společnosti. Když člověk jde do tramvaje, vejde do obchodu, jestli vlastně, tak ono taky o tom, nakolik na člověku je poznat, že třeba je odlišnej, ty třeba nejseš jako to nová, jako třeba jiný Romové, tak to máš možná v tomhletom snažší. Nicméně, jak vlastně se žije s tím, když člověk vlastně musí neustále vnímat, že je pod drobnohledem. Jo, jestli to má jako vliv na chování člověka, to, kam se vydává, v jakou denní dobu. Řešíš tyhle ty věci? No tak jako já to uvedu na příkladu, jako třeba když ty jsi to zmínil, že třeba vyjdeš do obchodu a prostě sekuriták tě sleduje, jestli náhodou nekradeš, že jo. Takže buď to jdu za ním, řeknu, že nekradu, ať klidně jde se mnou, dám košík a ať mi ho aspoň drží, ať je teda aspoň užitečný, když mě teda takhle kontroluje. No a nebo třeba si to třeba ani jako radši nevšímám a tak, no. Jak se kvěťák jako na takovou věc reaguje? No tak jako zarazí ho to, že jo. Je to, myslíš, že tam dojde k nějakému uvědomění, že tam dojde k nějaký studu, nebo že mu dojde, že proč se tohle to stalo, že to asi není úplně běžný, mně se to nestalo, že já bych se kuliťákovi dal košík, ať mi ho podrží, to je vlastně určitě potupná záležitost jako pro toho člověka, že jo. Jo, no tak jako samozřejmě mi ten košík nedržel, že jo, jako normálně, jako pokračujte, kupujte, že jo.
Tak ale jako jsou bohužel, jako já, mně se to teda tak často nestává, chvála Bohu, ale jako bohužel jako znám lidi, kterým se tohle stává jako takřka pořád, no. Což je teda úplně jako strašný, no. Já jenom teď do toho vstoupím trošku s jiným tématem, respektive vyzvu diváky, kteří zatím píší různé komentáře, zatím na tebe nemají žádnou otázku, ale mají různé své zkušenosti, taky vyzvu k tomu, že můžou pokládat i oni své otázky do komentářů pod tímhle videem, já je potom tobě případně položím. Současně, protože se nám to občas seklo, tak jenom se chci omluvit a říct předem, že kvůli povětrnostním podmínkám, kde na obou místech, kde jsme s Pavlínou, já v lese a ona v Praze, tak řádí poměrně silný vítr nebo řádil, takže nám vypadává asi občas signál, takže to možná dneska nebude tak hladký vysílání jako obvykle. A proto jsem si taky vzal ty sluchátka, protože tam slyším nějakou ozvěnu. Já se teď dostanu už k té tvojí tvorbě a kariéře. Co považuješ za ten svůj zlomový okamžik ve vztahu ke zpěvu? Bylo to třeba už někdy na škole, že jsi chodila někam do sboru, nebo? Tak já jaká je ta tvoje cesta vůbec k tomu, jako k té hudbě? Tak já jsem zpívala úplně od malička, protože pocházím z muzikantské rodiny. Takže tam byla už nějaká jako povinnost s tím, když jsem šla na základní školu, tak jsem musela jít rovnou na základní uměleckou školu. Takže jsem začala hrát na klavír, ale zpívala jsem od opravdu raného dětství. A jaký byl ten zlom? Já jsem nějak jako vždycky chtěla být zpěvačka a živit se tím uměním. Ale takový ten opravdový zlom nastal, když jsem byla, to mi bylo 18 let, byla jsem na tvůrčí dílně Idy Kellerové na hradě Svojanov. A tam jsem měla, já si nikdy nezapomenu na tu chvilku. Jo. Já jsem dělala nějaké jako hlasové cvičení. Já jsem najednou měla takový pocit, že můžu zpívat až do nebe. A to byl takový zlom, že jsem si řekla, já musím zpívat, protože mě to dělá šťastnou. Já totiž říkám, že zpívání miluju a divadlo, že je moje láska. Jo, takže to byl takový opravdu, prostě to byla opravdu takový moment, to byl, na který opravdu nikdy v životě nezapomenu. A potom, jako co se týče nějaký té mojí kariéry, tak jako asi za svůj největší úspěch považuji to, že jsem zpívala v tom Rudolfínu. Requiem za Osvětim, kde jsem zpívala solo soprán. A tam jsem cítila i jako obrovskou zodpovědnost a strašnou trému. Proč jsi cítila zodpovědnost? Možná přibliž, co to bylo za událost. Já jsem tě tam mimo shodou okolností viděl v tom Rudolfínu. No, to byl vlastně takový mezinárodní projekt, který se jmenoval Requiem for Auschwitz. Vlastně tohle dílo složil romský skladatel Roger Moreno Radgeb. A vlastně tenhle koncert se udál v několika městech v Evropě. A já jsem zpívala vlastně solo soprán v Praze, právě v tom pražském Rudolfínu, ve Dvořákově síni. A právě jako to prvenství v tom, že tam zpívám jako první Romka v tom jako solistka, tak jsem cítila takovou jako zodpovědnost, že to nesmím to podílat prostě. A já jsem měla takovou trému během toho koncertu, že jsem měla pocit, že zpívám falešně a že mě není slyšet, protože tam za mnou hrálo a zpívalo 120 lidí a teď je přespívej, že jo. Ale a pak jsem si ještě říkala, ježišmarja, no mé zejtra budou psát v novinách, že první Romka v Rudolfínu zpívala falešně. Ale naštěstí to dopadlo dobře a bylo to krásný, no.
Když mluvíš o tom, že jsi zpívala jako první Romka v Rudolfínu, myslíš, že je symbolika důležitá tohodle typu? Já si myslím, že určitě. Teď se chodí zeptat se, proč. Jsem čekala, že to nějak nazvedeš. To mě to připomnělo, ta odpověď. Já bych řekla, to je jedno. Tak povídej. Já si myslím, že ta symbolika důležitá je, protože vlastně člověk se nějakým způsobem stane nějakým pozitivním vzorem pro tu mladou generaci. A bohužel třeba jsou lidi, kteří mají tu sílu třeba na internetu být tím pozitivním vzorem, ale je to třeba naopak. Mm-hmm. Jo. Takže určitě jako to nějakou sílu mám. Je i tohle důvodem, proč ty se vlastně poměrně často zapojíš do různých projektů, kde mentoruješ děti z různých sociálně znevýhodněných prostředí nebo z vyloučených lokalit? Protože v tomhle jsi poměrně dost aktivní, nebo takhle já tě vlastně znám zase z druhé strany, ty řekněme až možná jako neziskový, aktivistický, nemáš jenom ten umělecký background. Určitě, já chci, protože vlastně máme organizaci Ara Art a to mě taky nějak jako pomohlo hledat tu cestu, jak být tím pozitivním vzorem a jak třeba pomoct těm mladým a nějak prostě osvěta v podstatě, jo. Moc nemám ráda to slovo. Já si myslím, že to je důležitý a vlastně většinu věcí, které dělám, tak chci, aby měl nějaký přesah právě. No. Hlavně třeba v Ara Art, kdy máme právě tu divadelní skupinu, tak chceme, aby každý to autorský představení mělo nějaký ten přesah. Aby to bylo i nějak aktivní a tak. K Ara Art se dostaneme za chvilku. Já se vlastně zeptám ještě na ty děcka z těch vyloučených lokalit nebo prostě z kučích rodin. Proč myslíš, že je pro ně důležitý, aby mladý Rom, který to, nebo klidně starší, ale většinou jsou těmi mentory, co si všímám, hlavně mladí lidi, jakože mladý Rom, který vlastně dosáhl nějakých svých snů a teď je to jedno, jestli je to ve zpěvu, v herectví, nebo třeba v matematice, nebo ve vědě, aby se jim věnoval zrovna takovýhle člověk. V čem to je vlastně pro ně důležitý? Nebo a jaký jsou ty tvoje zkušenosti, jak na to děti třeba reagují? No důležitý to je, protože jsem jedna z nich, že radši si vezmou něco od Romky, která prostě je nějakým vzorem, než třeba od učitelky, která jim prostě nadává, hlavně na segregovaných školách. Tím bohužel jsem měla zkušenost. Učila jsem na pár takových školách a si myslím, že takové školy by se měly zavřít. A můžeš třeba mluvit konkrétně? Teď nemyslím, že nemusíš jmenovat školu, ale spíše si můžeš zmínit jako nějakou situaci, kterou máš na mysli. No to tak jako těch situací je hodně. Já si teď asi jako na žádnou nespomenu, ale spíš jde o to, že prostě ty školy nejsou kvalitní. A prostě ty učitelé, kteří tam jsou prostě vyhořelí. Hmm. A prostě jako v 8. třídě, když prostě žák neví, kde se píše tvrdý a měkký i, tak je prostě špatně. Jo, myslíš, že to je chyba učitele, ne toho žáka? Já si myslím, že je to chyba toho systému. Protože prostě už ono je to špatný už od toho, jak ti Romové žijou. Jo? Že prostě bohužel existují vyloučené lokality, takže Romové žijou pospolu, tím pádem vlastně ty děti chodí do jedné školy, která je pro ně spádová. Tím pádem se z ní stane segregovaná škola. A potom vlastně ty děcka nemají možnost se potkat s nějakým neromem. Jo, a berou ho jako nějakou autoritu nebo někoho, kdo by jim třeba mohl ublížit nějak. Nebo tak. Takže... A není v té segregované škole třeba líp? Že jsou mezi svýma? To je vlastně jeden z argumentů, který často tak jako zaznívá ze strany veřejnosti. Tak zajímalo by mě, jak to vnímáš.
No, to jsou právě argumenty těch Romů, no, že dají radši jako svoje dítě do školy, kde má svého bratrance, který ho pohlídá a bojí se ho dát do školy, kde jsou gáčové, protože by ho mohli šikanovat, že? Což já jsem vlastně zažila, ale jak jsem řekla, mě to prostě nějak formovalo a neberu to něco, jako něco, co by mě prostě postihlo do konce mého života. Prostě se to stalo. A já jsem to prostě nějak prostě zkousla. Prostě rodiče mi pomohli a dobrý. Prostě no. Když se vrátím k tomu zpěvu, my jsme se vlastně sem dostali od toho, kdy nastal ten zlom, tak jsme to rozvinuli trošku jiným směrem a dostáváme se opět k tomu, na co jsem se tě chtěl zeptat dál. Ty se v těch koncertních síních, což bylo zřejmé už z toho, co jsem říkal na začátku, pohybuješ několik let, ať už v divadle nebo v koncertních sálech. Jak se v nich cítíš jako Romka? Protože beru to, vnímám to tak, že to je tvoje práce a řada Romů se nějakým pracovním prostředí ne úplně vždycky cítí dobře, kvůli prostě vztahům na pracovišti, třeba kvůli tomu, s jakým chováním se setkávají, někdy tam může být i dusno kvůli tomu. Je to téma, který přichází na přetřes i v divadle, nebo je tohle téma v divadle každému jedno a skutečně se zaměříte na tu práci a na ty svoje výkony? Na to, kdo jak zpívá. No, já jsem jako nějaký velký problémy v divadle nebo jakoby v té mojí pěvecké kariéře jsem nějak moc nezaregistrovala. Stalo se mi to jednou, to mě docela jako překvapilo a hodně zamrzelo. To bylo v divadle na Vinohradech, kde jsem hrála ve svém prvním muzikálu. Jsem byla ještě studentka konzervatoře. A tam byl jeden herec, starší pán, docela známý, nebudu říkat jeho jméno. A jsme seděli v šatně a on měl nějaký narážky na Romy a věděl, že já jsem Romka a že tam sedím, prostě kousek od něj. Tak to mě trošku jako zabolelo, no. Takže jsem se sebrala a odešla jsem z té šatny. Jo. Ale jinak, že bych jako měla nějaký problém nebo cítila bych něco, nějaký jako nějakou negativní energii, tak to ne, spíš naopak. Takže jakoby dá se říct, že to divadelní prostředí je v tomhle případě liberálnější, že třeba k těm odlišnostem otevřenější, možná se tam ty odlišnosti je třeba víc cení, protože samozřejmě, když člověk chce zaujmout pozornost, tak asi musí být takový, aby si ho člověk všimnul, trošku se odlišovat. Určitě, no. Já jsem vždycky byla odlišná, no, nejenom tím, že jsem třeba tmavší, ale i tím, že jsem trošku větší, takže on je to docela takový charakter, který není moc, který ho moc není, takže jsem nějak tím byla zajímavá. V těch muzikálech hlavně, no. Takže si dostáváš specifický typ rolí, jestli tomu správně rozumím. A to Dostávala jsou. jsem, no. Chůvy, matky a takový, prostě, nebo v nějaký vtipný role a tak, no. A vadí ti to třeba? Jako vlastně by mi tohle vlastně podle mě docela jako zajímavý téma, když to sama třeba říkáš, že jsi jako tmavší, že jsi větší, a teď ti tohle to dávají ty role, který vlastně ty na základě nich vidíš, jak tě ty lidi vidí. A teď je to vlastně o tom přijetí toho, že tě takhle to tvoje okolí vnímá. Jo, že právě dostáváš takovýhle role, který prostě se dávají určitýmu typu žen. Jak dokázala si tohleto přijmout, jako, a jestli s tím v pohodě, dokážeš z toho mít radost, anebo jsi s tím měla problém? Já jsem dokázala přijmout to, že jsem větší. Jo, to mi nějak jako nevadilo, ale třeba už to, že jsem nějak jako odlišná, tak to ne a k tomu se asi taky, myslím, dostaneme. To je právě třeba to, že jsem dostávala nabídky na stereotypní role, jo. Ale to se jedná většinou o filmy nebo o seriály. Jo. Na tom divadle to bylo trošku jiný, protože to byly dobové muzikály třeba. Jo. Stávalo se mi to v těch muzikálech právě, kde právě se vůbec nehledělo na to, jestli jsem Romka nebo tak, ale prostě jsem byla prostě herečka, zpěvačka. Jo. Takže
tam ten problém nebyl, ale bohužel dostávám nabídky právě jako na takový stereotypní role hrát právě stereotypní Romku a to odmítám. No, a proč to odmítáš? No, protože nechci ty stereotypy ještě víc jako rozšiřovat v té většinové společnosti. A je vlastně i jako možnost jiná pro romskýho herce, kterých třeba v Česku asi moc není, nebo neznám nějaký nepřeberný množství romských herců. Jsou jakoby role, které Romové podle tebe by měli dostávat a nedostávají je, naopak jsou role, které by dostávat neměli a naopak je dostávají? No tak to se stává bohužel, že prostě jsou role, romský role třeba, a hraje je prostě Gáďo, který je přibarvený na hnědo. Jo, což mi přijde úplně prostě padlý na hlavu. Takový jako blackface v americkém kontextu, okrát no, teda přinesený do Česka. A pak tam ještě jako chová se úplně jako tato umore, a dobře, prostě to je úplně jako, viděla jsem takový film, ale mi z toho bylo zlé prostě, protože to jsem a to, jako... A to třeba je za film, jako jestli dokážeš jakoby vlastně si vybavit, jaký film to třeba je? Já už si to nepamatuju, ale nebyl to moc kvalitní film, no. Já jsem to pak vypla hlavně. Byl to český nějaký, fakt si to nepamatuju, že to dlouho docela. Ale je to, prostě mě to úplně překvapilo a řekla jsem si, no tak to ne, prostě já vypla jsem to. Tak třeba, já jsem si jako vybavil film Roaming, kde nevím, jestli přebarvovali herce, nicméně ty dvě hlavní role hrály neromský herci a bylo to, odehrávalo se to v Chánově. Tohle vnímáš jako problematický? Nebo myslíš si, že by měly ty dvě hlavní role obsadit, ne Bolka Polívku, který hrál jednu z těch rolí, tuším, ale třeba, nevím, Ladislava Gorala, nevím. No a nebylo by to hezký, kdyby pan Goral třeba hrál zrovna tady toho pána, co hrál Polívku, protože Romové do toho dají něco ze sebe a je to víc romský. Jo, teď to myslím jako v tom pozitivním slova smyslu, jo. Ale to je samozřejmě potom ještě nějaký jako samozřejmě biznis, že jo, a tak, protože musí tam mít někoho nějaký jako známou osobnost, aby to přitáhlo ty diváky, jo. Ale bohužel my Romové nemáme ani možnost se v téhle branži nějak jako proslavit, bejt třeba Bolkem Polívkou nebo nevím, Miroslavem Donutilem a tak, protože a čím to je? Není to třeba tím, že nemáme dostatek talentů mezi Romama? Že... To si nemyslím. On se jako říká, co Čech to muzikant, co Rom to muzikant, si myslím, že to úplně jako pravda není, ale myslím si, že jako je dost talentovaných Romů, herců taky, ale prostě bohužel nemají možnost se nějak ukázat, no. Aby se z nich stala nějaká právě super známá osobnost. A čím myslíš, že to je, že nemají prostor se ukázat? No, protože právě ty role jsou takhle stereotypní. Je třeba vys film nebo seriál Most, jo? Já nevím, jak se jmenuje ten herec, který tam hrál toho Roma, tak ten se Pan Godla, ten se proslavil, že je známý, hraje v dalších seriálech a tak, ale bohužel pořád hraje stereotypní role. A to je to, co já prostě nechci. To radši budu hrát někde v divadle, někde v Tramtárii, tedy na který přijde 20 diváků, ale prostě nebudu dělat prostě takový psí kusy. Tím nechci jako urážet pana Godlu nebo tak, jo, ale prostě někteří ty herci, kteří tam prostě hráli, a nejenom v tom Mostu, ale i v dalších filmech, prostě mě to prostě naštvalo, no, že přistoupili na takovou věc. Mně se stalo taky, prostě hrála jsem v jednom seriálu a chtěli tam po mně, abych začala z ničeho nic kojit dítě na veřejnosti. A já jsem řekla, že to prostě neudělám. Tak oni řekli, tak my tam dáme někoho jinýho. Já jsem řekla s prominutím, tak to má každému potom vysvětlovat, že to nebylo moje prso. Jsem řekla, nepodepíšu smlouvu, dokud to z toho scénáře nevymažete.
A co ti na tom vadilo? Proč to bylo? Protože jsem nechtěla ukazovat tvoje prsa, jako. A je to taky jako prostě, kde tam jsem šla do nějakého salonu a z ničeho nic před několika lidma tam prostě vytáhnu prsa a budu kojit dítě. To prostě, to bych prostě neudělala, no. Takže ono se dá komunikovat. Dá se komunikovat s tou produkcí a nepřistoupit na všechno, co po vás budou chtít. A nedostane potom člověk nálepku problémového herce, který ho už potom třeba si nezavolají, protože jestli nemá vlastně herec splnit za každé okolností to, co si přeje právě ten scenarista nebo režisér, a jinak potom případně tu roli nevzít. Jo? Jestli ten herec má vlastně mít to právo se k tomu vyjadřovat, co reprezentuje, nebo je v podstatě jenom nástroj na to zprostředkování toho, co chce říct vlastně ten autor toho scénáře. Ono se to může stát, že se pak z člověka stane problémový herec, ale třeba mně se to nestalo. Já jsem prostě v tom seriálu hrála dál, ve spoustě dalších epizodách, takže ono taky záleží na tom, jak to podáte, jak to řeknete. Že? Ty jsi zmínila, že Romové dostávají v podstatě výhradně stereotypní role. Co jsou ty role, které by podle tebe dostávat měly? Jo, jakože když teda nemají hrát sami sebe, nebo nemají hrát, teď jsem to řekl blbě, jakože mají hrát sami sebe a teď doplnit, že třeba kriminálníky, ale pokud nemají hrát takovýhle role, ve kterých je vidí ta většinová společnost, čímž teda naplňují ten stereotyp, což tobě vadí, tak jaký role by hrát jako měli? Jako nemají teda hrát Romy, nebo mají hrát jako Bádže, nebo co by měli vlastně dostávat za role? Klidně můžou hrát Romy, ale můžou hrát třeba, já nevím, prodavačku nebo kadeřnici, ale ne prostě někoho, kdo něco ukradl a pak se třeba teda jako ukáže, že to on neukradl, ale pořád tam ten stereotyp je. No. A když se třeba ukáže, že to tam neukradl, tak jakoby ten problém v tom pořád vidíš? No v podstatě jo, no. Já to říkám, že já hraju v představení Gádže vedou do nebe v Huse na provázku v Brně. A tam se to téma právě řeší v tom představení. A já tam mám právě jeden stand-up, kde právě vyjmenovávám ty nabídky od těch castingových agentur. A je tam, já to nechci říkat, nechci to moc prozrazovat, ale chci, aby lidi na to představení přišli. A právě, že uděláš tu upoutávku a my pak všichni až někdy za 10 let otevřou zase divadla, no, tak oběžíme. Ale je tam právě tohle téma probíraný a je to jako je to vlastně je to vtipná forma a ale nějak to jako rezonuje, no. Už je poměrně běžný bych neřekl, ale jako stává se to, že třeba takový jako běžný role typu zdravotní sestry v nějakým seriálu představuje nějaká vietnamská herečka. Nevybavuju si, že by nějakou takovouhle roli nebo nějakýho třeba, když jsou nějaký detektivní seriály, vyšetřovatele právě představoval Rom, či myslíš, že to je? Teď myslím, že aby to nebyly takový ty epizodní role, ale který se třeba můžou týkat i toho, že ten člověk je Rom, ale když to jde u té vietnamské menšiny, proč myslíš, že to nejde u těch Romů, aby měli třeba nějakou větší roli, kde vlastně to romství jako takový třeba vůbec nebude téma, ale ten romský herec tam bude prostě hrát postavu inspektora nebo učitele nebo nevím, kohokoliv jiného a vlastně tam třeba to romský téma, že v případech, když tam je vietnamská herečka, tak se třeba taky vždycky neřeší to, že je Vietnamka. No tak to je... Proč myslíš, že tomu tak není? Já nevím. To je prostě asi jako nastavením té společnosti a toho myšlení těch tvůrců, no, asi, nebo já nevím, no, ale tohle, to, co ty říkáš, si myslím, že by bylo ideální a pak by třeba romský herci a třeba divadla nemuseli právě pracovat na tady těch romských tématech, no.
Ty ses vyjádřila, nevím, jestli to bylo Zdeněk Godla, se nebo jsem spadl, já se nemohl vzpomenout na jeho křesní jméno. Ty ses vyjádřila vlastně kriticky k těm rolím, který zastával Zdeněk Godla, nebo i v tom seriálu Most. Ten seriál se setkal s poměrně velkým nadšením, nebo byl přijatý velmi pozitivně, jak u neromů, tak i u řady Romů. Nicméně od řady Romů zase, řekněme, takových těch aktivistických kruhů zaznívala i kritika na vrub toho seriálu. Jak to vnímáš ty? Protože ty i v těch recenzích, které vycházely a byly oslavný, zaznívalo, že ten seriál z pohledu těch recenzentů zlepšuje nebo má možnost zlepšit soužití mezi Romy a neromy, že udělal třeba pro některý hlasy šli až daleko, tak daleko, že udělal pro Romy víc než kdejaký neziskovky romský. Jak ty tohle to vnímáš? Jako může takovýhle seriál takhle provedený změnit pohled lidí na menšinu, se kterou má ta většinová společnost nějaký problematický vztah dlouhodobě? A jestli byl podle tebe i tak třeba dobře udělaný, že pokud by to ta šlo, že tenhle ten seriál to splňuje z tvého pohledu? Tak jako může to splňovat z části. Jo? Ono je prostě, každý člověk je jiný a každý člověk si to může přebrat jinak. Jo? Já si myslím, že kdyby to bylo třeba trošku jinak, kdyby to bylo třeba jinak pojatý, kdyby to bylo, nevím, teď mě nenapadá žádný příklad, tak by to možná mělo nějaký potenciál pro mě nějak zlepšit to soužití Romů, ale proč se to pořád musí ukazovat na nějakých karikaturách prostě vlastně všech těch postav, který v tom v seriálu jsou. A je to právě třeba ten humor, skrz který můžeme s těma stereotypama, problémama, konfliktama vlastně nahlídnout trošku jinak, možná se jim zasmát a třeba pak to nějak jako přijmout. Tak samozřejmě humor to být může, ale tenhle ten humor už byl moc. Já jsem byla, já nechci fakt jako uvádět ten příklad, protože bych se styděla, kdybych to řekla, jo. Ale prostě mě strašně naštvala jedna herečka romská, která tam hrála a prostě tam udělala něco, co prostě nemám na to ani slova, prostě mě to strašně naštvalo, že na to prostě přistoupila. Že to mohlo vypadat jinak, no. A vůbec jako celkově ten seriál, jako on je vtipný, já jako chápu ten záměr těch tvůrců, ale prostě nějak jiné, no. Já v tuhle tu chvíli tady dám slovo našim divákům. Není tady žádná otázka, spíš ale tady zaznívají různý názory, takže bych jim dal vlastně prostor, protože se týkají tohle tématu. Tady například Roman Hanák píše, jsme menšina, takže jsme i méně zastoupeni v tomto průmyslu, jsme určitý typ, neberu to jako křivdu. A současně on potom připojuje ještě další komentář a myslím, že nejsme jediní, komu se nedaří prorazit. Samozřejmě, když by Rom dostal roli, která není zaměřená na jeho vzhled, bylo by to super. Máme tady ještě jeden komentář od Simony Jarošové. Jednoduchý, mohou hrát role jako každý herec, žádný rozdíl mezi nimi nedělat a bude to OK. Což asi vlastně, jestli tomu správně rozumím, je to, co se snažila tady říct ty. Já tím jako se dostanu znovu k té výzvě, zbývá nám zhruba 15 minut. Pokud chcete se na něco Pavlíny zeptat z jakýkoliv oblasti, neváhejte, napište, nebo nám můžete stejně jako Roman nebo Simona napsat svůj názor. Máš tam taky spoustu pozdravů od asi různých známých, tak se na ně potom můžeš po skončení podívat. Zdravím. Jestli se dívá máma, tak ahoj. Nevím, jaký má nick na Facebooku, ale třeba ano. Ty už jsi se zmínila o organizaci, u jejíhož zrodu si stála, organizace Ara Art. Ta má, řekl bych, tak aspoň jak to vnímám já, dvě hlavní poslání. Jedním tím posláním je podpora romské LGBT komunity, což vlastně v čemž je ta organizace jedinečná vlastně v celosvětovém měřítku, bych řekl, taková jako pionýrská, průkopnická.
Druhá ta rovina je podpora romských umělců a umělkyň. Proč myslíš, že taková podpora důležitá? My jsme to tady, myslím, že to trošku prosakuje už z toho, o čem tady mluvíme, ale vlastně rád bych se takhle k tomu dostal konkrétně. Proč je vlastně důležitá takováhle organizace, která má romský umělce a umělkyně prosazovat? Dávat jim prostor třeba pro sebeprezentaci. Tak já si myslím, že to je určitě důležitý. A hlavně taky nějak zvýšit jako kvalitu toho umění těch Romů. Protože když se podíváte na YouTube, tak bohužel velký úspěch mají na YouTube právě jako kapely, a tím jako já je nechci nějak pohoršovat nebo tak, já jim to přeju, ale většinou jsou to zábavové kapely, které slouží právě k tomu pobavení, jo. Ale není zatím nějaký prostě hluboký umělecký nějaký záměr, jo. Je to jako povrchní. A právě my se s RR snažíme prezentovat právě to umění, který má nějakou hloubku a má nějaký větší smysl a přesah a tak, takže to je vlastně jeden z těch hlavních důvodů, proč sdružujeme ty mladý romský umělce a chtějí se nějak zviditelnit a pracovat na sobě dál a tak. A netýká se to jenom hudby, ale samozřejmě i toho herectví a toho divadla. No. Mm-hmm. A fungujete třeba jako nějaká agentura, jakože vám vyloženě chodí ty nabídky od těch castingových agentur, které právě hledají ty jednotlivé charaktery do filmů, do reklam a tak dál? No v podstatě ano. V podstatě ano, nám chodí jako spoustu nabídek do různých projektů, takže my nejdřív zkontrolujeme, jestli třeba zkontrolujeme scénář, jestli se jedná o nějakou normální roli, vlastně o to, co jsme se tady předtím bavili, jestli je to nějaká stereotypní role, tak už to dál neposíláme, a když je to v pohodě, tak potom oslovujeme ty lidi, no. Mm-hmm. Ty jsi zmínila ještě svoji maminku, která doufáš, že se dívá. Jak vlastně vnímá ten tvůj úspěch a tu kariéru právě tvoje rodina? Protože přece jenom jakoby ty seš, teď to vezmu jako stereotypně, tradičně, seš prostě romská mladá žena v rámci jako tradiční romské kultury, si dokážu představit, že by s tím někteří Romové mohli mít problém vlastně, která vystupuje veřejně na nejvyšších, protože ta žena v tradiční romské komunitě má vlastně specifický postavení, že určitě jako jsou věci, jak by se třeba chovat neměla, veřejně vystupovat a sama někam chodit po večerech, nemusí být vnímáno jako pozitivně. Měla jsi třeba v tomhletom někdy se svojí rodinou problém? Nebo řešili jste někdy tuhletu věc nebo v rámci nějakého širšího příbuzenstva? Protože tohle je vlastně taky věc, na kterou musí člověk, když pochází z nějaký tradiční komunity nebo která udržuje stále nějaký tradice, tak musí vlastně na tohle myslet. Nemusí to být vždycky tak snadný, jako si třeba můžeme představit jako v nějakých jiných západních kulturách. Já jsem s tady tím problém nikdy neměla. Já jsem od té doby, co zpívám a dělám jako hudbu a nějak se prostě věnuju tady té sféře, tak já jsem vždycky měla podporu a mám podporu od rodiny. Od celé rodiny, a že nás není málo. Takže tam je spíš jako takovej, když třeba někam jedu, tak je tam strach o mě, že jedu sama prostě, nevím, do Ostravy hrát a tak, ale a takže to je vždycky máma s tátou mi řeknou, až tam dorazíš, až budeš v hotelu v pokoji, tak nám zavolej, že jsi dorazila v pořádku. Jo, takže to je to spíš jedna se jako běžný pro, což je běžný asi pro jako jiný rodiny, mě taky mamka, když jedu od našich autem, tam říká, až dorazíš domů, tak mě prozvoň. To samý, i když dorazíme domů, ale to je třeba, i když jedeme po víkendu, když jsme u rodičů, když přijedeme zpátky do Prahy, tak se musíme taky ozvat, že jsme dobře dojeli
a tak. Není to ale tak, že by ti rodina říkala, že děláš ostudu tím, že vystupuješ někde sama na jevišti. Dějou se ale takové věci. Pardon? Já bych se ani nedovolila tu ostudu dělat. Dějou se ale takové věci, že existují vlastně případy, kdy sny některých, řekněme třeba romských dívek, končí tím, že jim ta rodina to neumožní, ať už z různých důvodů, z důvodu toho, že by byli prelač, což romště znamená jako pro ostudu, nebo že by dělali ostudu tím, že by se nechovali podle toho, jak se očekává od dívky, anebo třeba z různých jiných důvodů, třeba že o nich mají strach. Setkáváš se s tím třeba, když jezdíš po těch školách, kde myslím, že to může být téma právě u už jako u toho vzdělání, nejenom potom u nějaký kariéry na jevišti, ale... Jako znám pár případů, kde tam nebylo jakože láč, ale spíš jako ten strach, no, o to dítě. Třeba jako se studiem na konzervatoři třeba, je třeba holka ze Slovenska, 15letá, přijede studovat konzervatoř do Prahy, takže tam je ten strach těch rodičů a zároveň taky stesk té holky. A znám případ, kdy ta holka jela na prázdniny, na Vánoce jela domů a pak už se nevrátila. No. Mm-hmm. Takže to nedopadlo. Takže já si myslím, že tam je to spíš jako ten strach, no, a jako spíš v tom, jakoby, takhle tím v tom mladým věku, no, kolem těch 15 let. A tak, ale jinak jako jsem se s ničím takovým nestkala, jsem se s nějakým podobným případem. Mm-hmm. Ještě by mi vlastně na závěr možná zajímalo, já jsem se zmínil o tom, že jsme museli přesunout to dnešní vysílání o pár dní později, protože jsi natáčela nějaký film, tak co natáčíš? A taky by mě zajímalo, když jsme se bavili o těch filmech, který ne úplně šťastně pojali zobrazování Romů nebo obsazování romských herců, tak jaký naopak příklady divadla nebo filmů znáš? Mohla by si zmínit, který podle tebe k tomu přistoupili zodpovědně a tak, jak by se podle tebe měl? Mm-hmm. Tak já teďko točím celovečerní film, který se jmenuje Kdyby radši hořelo. A hraju tam Romku, ale není to stereotypní role, je to spíš já jsem tam, nebo spíš muž, který manžel, který tam, nebo herec, který tam hraje mýho manžela, takhle, jo, tak ta role, tak ta je spíš takovou obětí a tak, a je to celý pojatý strašně vtipně a myslím si, že to bude hezký film. Toho mýho manžela hraje Milan Kroka, který to hraje opravdu, opravdu moc pěkně, takže myslím si, že zrovna jako u tady toho filmu ten režisér a zároveň scénárista Adam Koloman Rybanský, tak si na to jako dával pozor a jako ptal se mě, nebo i mě, i Milana právě se ptal, jak bychom to řekli, jak bychom to zahráli. Že s náma jako komunikoval a ta práce byla opravdu, byla milá a krásná a hlavně tady ten režisér právě jako pracuje s tady těma tématama, jako stereotypy a tak, takže i proto jsem do toho filmu šla. Dokážeš říct nebo zmínit nějaké další divadelní představení nebo filmy, kde si myslíš, že to bylo zvládnutý dobře, tahle, nebo kde ty tvůrci podle toho přistupovali zodpovědně? Mm-hmm. No, toho je toho jako šifra, abych pravdu řekla, ale mně se líbil třeba film El Paso, což je vlastně podle skutečné události, teda, kde vlastně tu hlavní ženskou roli hrála Irena Dirdová, byla v tom úplně opravdu skvělá. Takže to je třeba jako film, který si myslím, že jako že byl udělaný dobře. A dál asi nevím, no. No a co se týče těch představení, tak těch teda taky moc není. Ale já prostě musím zmínit ty Gáče vedou do nebe, no. Já vím, že v tom hraju, ale ono je to opravdu dobrý.
protože... Tak a svědčí o tom je to, že to je dlouhodobě to bylo, než Dukat se ještě smělo chodit do divadla, tak to bylo dlouhodobě vyprodané. Bylo to vyprodané, no. A dostali jsme od kritiků taky 100%, což se jen tak nevidí. Takže je to opravdu jako kvalitní představení. No. Režíroval to Jirka Havelka, který prostě je teď jeden z nejznámějších nebo nejzajímavějších režisérů a scénáristů. Takže... Zmíním, že režíroval například představení, následně film Vlastníci, což asi možná bude něco, co diváci budou znát, i pokud se úplně nezajímají vyloženě o divadlo. A dostal za to taky Český holva, za ty Vlastníky. A já teda, je to skvělý, jako to představení jsem bohužel neviděla, ale prej bylo ještě lepší než ten film, no, tak ono... Já jsem ho měl možnost vidět. A o čem jsou ty gáčové jdou do nebe? Ty jsi to jakoby v něčem jako nakousla, že tam čteš například nabídky, co ti chodí, nebo co chodí z těch castingových agentur, ale dokážeš nějak popsat, proč bys na to měl jít a co můžeme očekávat? No musíte na to jít. Budou se tam prohánět Romové v květovaných sukních a no právě, gitarama. Přesně, právě, že to ne. Je to vtipný, je to mrazivý, je to provokativní a právě režisér Jirka Havelka řekl, přijďte se zasmát tomu, za co jste se styděli a přijďte se stydět za to, čemu jste se smáli. Je vzkaz pro ty diváky. Jo, takže já nikdo nedokážu pořádně říct, o čem to je, protože je to vlastně, má to takovou jako specifickou formu, to vlastně začíná takovýma osobníma stand-upama a pak to nějak pak to někam jako pokračuje. Ale je to určitě o stereotypech a nahlížení na to a je to prostě skvělý představení. Si myslím, že by si mohla dělat živoucí reklamu na tohle divadlo. Tak já ti moc děkuju, že jsi přijala pozvání, udělala jsi čas takového víkendu na Hate Free Talk. Děkuju taky divákům, kteří se dívali a zapojili taky do diskuze, i když neměli otázky, tak ale měli tady různě četný názory nebo připomínky. Uvidíme se zase v úterý u dalšího Hate Free Talku a já Pavlíně popřeju kromě hezkého večera taky samozřejmě klišo jedně hodně hereckých a pěveckých úspěchů. A taky to, aby jsme se třeba mohli vidět někdy někde osobně, protože už by to bylo záhodno. Už by to bylo potřeba. Já děkuju za pozvání moc. Tak děkujeme a přeju tobě i divákům hezký večer, dobrou noc. Já taky. Dobrou noc.